Dámy a pánové, jak můžete vidět za mnou, tak tohle není naše motorka. Ale je to motorka Davida. Kdo by neznal Davida, tak David je jeden z top 10 jezdců celosvětově a my máme tu možnost tady s ním být a trénovat. Říkáte si, proč asi točím tohle video? A nebo si to vůbec neříkáte, a je to úplně jedno. Jo. Ale stalo se to tak, že jsme se s Davidem domluvili a Davida budeme v téhle sezóně podporovat jako hardenduroshop.cz. Což znamená, že i vy budete Davida podporovat, pokud budete chtít. Protože teď patří mezi nás, mezi týmové jezdce 17 a 39 a Hardenduroshop. Já nemám týmovou mikinu, bohužel, ale Dali mi a já si toho cením. To už je tvoje. To už je moje prý. Ale pak ji musím vrátit. Chudák Danek pak nemá v čem chodit. Já mu dám tu moji. jo! Protože já už takovou mám. Takže David se stal týmovým jezdcem Hardenduroshop a teď si jdeme společně naladit jeho motorku. Danku, ty už mu pomáháš takhle rychle? Ano, je třeba. Davide, máš radost, že jsi Mám se stal radost. náš Ano, týmový jezdec? jsem rád. Loni jsme se o tom bavili, ale letos tady skládáme plasty na motorku. A samozřejmě není to jen o plastech. Je to i o tom, že pevně věřím, že toto spojení nás posune dál jak mě, tak kluky a že i nadále zůstaneme dobrými přáteli. Že to nepoznamená naše přátelství. O tom to hlavně je. V tom to hlavně je a že utrhneme na světových závodech nějaké Body. solidní výsledky. Myslím si, že se můžete těšit, že ze závodu uvidíte rozhodně více kontentu, protože Danek se nabídl, že na vybraných závodech bude můj mechanik, takže se bude odehrávat více videí, asi jako ze Sea to Sky předpokládám. Přesně tak. Takže se máte na co těšit. Takhle dobře se mají týmoví jezdci Hardenduroshopu. Pro příštího závodníka Hardenduroshopu bude mechaničit Ondřej. A to už asi nikdo nebude chtít. Ale vypadá to dobře. Myslím, že to bude vypadat moc dobře. Jo. Tak je barvy skoro lesní stráže, že? Jo, to bude hezké. A kluci to ještě neví, ale my si pro vás určitě připravíme i nějakou endurovou školu. V plné Jo. sestavě. To je dobrý nápad. To je hodně dobrý. No. Touhle otázkou je dostanu, uvidíte. Nebudou tohle vůbec čekat, ale my potřebujeme znát odpověď. No, jelikož jsme se Davea rozhodli podporovat, tak Danek s ním, jak jste slyšeli, pojede i na nějaké závody. A mě by zajímalo teda, jaký je ten plán, jako jaké závody můžeme očekávat. Jestli Davida uvidíme i na drápáku, přece na jednom z nejtěžších českých závodů, taková jako... Ty jsi docela vyfinesil. Když to řeknu tak kulantně. Jsi se mnou trošku vyběhl. To taková trošku zavádějící otázka. Jestli tam jako na tom českém závodu nebudeš chybět. Jestli jako je to taková meka českého hardendura. Nebo co bude? Na drapáku bohužel letos nebudu, protože se to kryje s prvním závodem mistrovství světa. Věřím, že fanoušci pochopí. A vyhrál jsem tam třeba 11krát nebo 12krát zatím, takže to přenechám někomu jinému a věřím, že Ondra se toho zhostí a vzhledem k tomu, že trénuje jako jazz, tak si myslím, že mé místo přenechám jemu, ale určitě se tam objeví jezdci jako Martin Volný nebo jeho syn Ondřej Volný, kteří mohou zamíchat pořadím. Jako... Po případě, pokud Daniel bude závodit, tak samozřejmě si myslím, že už asi víme, jak to bude vypadat. To ještě... Odstoupení před prvním checkpointem svíčka. Takže Danieli, v tom je ta otázka. Ta otázka je i na vás, jestli by vás zajímalo spíš i video z vlastně světového šampionátu, takže první zastávka je Alestrem ve Francii. A u nás je to drapák, z kterého tak či tak video vyjde, ale jestli mě chcete spíš vidět na drapáku, anebo chcete spíš vidět Davida na světovém šampionátu. Takže napište do komentářů a rozhodneme to podle vás. A je to tady. Už trhám kolektiv. 17. Ne, netrhá kolektiv, je to tak domluvené a David říkal, že na první zastávce to není zas tak zásadní, protože má ještě dalšího mechanika, že to necháme na vás to rozhodnutí.
napište do komentářů a podle vás se to rozhodne. Já budu rád, když David pojede, ale když nepojede, tak by to nebude vadit. A věřím, že lepší by bylo, a kdyby tam byl. Vyhraje. Jakože na Alestrem, aby jako, když už se Hard Enduro Shop do toho opřel, tak ať jako to reprezentuje světově. Chápu. Co chci? Jako jsme teďka spolu měsíc v jednom pokoji, chápu, že chce klid. To nejde. On se dává na tu cestu mnicha. To je, jak jsi to říkal? Stojk? Jo, Stoik. cesta stojka, no. To je jedno. Už to šrubujte, když si to musíme dneska stihnout. Jak se ti zpátky šroubuje na koncernu? No hrozný nezvyk. Strašně dlouho jsem to neviděl. Plně mi tu chybí ten karburátor a tryskování. Jak ti to pojede bez trysek, co? Právě ne. Nevím, asi zkusím sehnat nějakou z RMZ. To je jehla. Jehlu, sorry, trysku nevím. Samozřejmě, dámy a pánové, ono, abyste podpořili i mě, tak používejte kód DC62, je tam sleva 10%. Ano. Podpoříte nejen chlapce, ale podpoříte i mě. Jo, hlavně to světlo mi předělej. To světlo mi hlavně předělej, to je důležité. Tady ve Španělsku jo, to můžu potvrdit. Tady ve Španělsku začnete v 5 hodin jezdit a v 10 večer skončíte. A když nemáte světlo, tak máte problém. Tak jako Ondra. A bouráte do skal, protože nic nevidíte. A David se vám směje. Jo, hrozně se mi vysmál, protože samozřejmě ta situace se stala. Skončili jsme v 10 hodin večer někde ve výjezdu, já jsem neměl světlo a pak jsme se měli vrátit domů. Pěkné to je, dobře to vypadá. Líbí se mi to. Tady tahle spolupráce vznikla skrz naše přátelství mezi jiným a i skrz to, že kluci mají vlastně kvalitní produkty, mají X-Grip, který jsem používal už předtím, S3 a vlastně všechno, co potřebuju, což je dobré, to se hodí. A jak říkáme, my od začátku snažíme se ty produkty vždycky otestovat a na základě naší vlastní zkušenosti to potom přidáváme na ten e-shop, takže se snažíme vybírat produkty, ne aby jsme tam měli všechny, ale aby jsme tam měli všechny ty dobré produkty. Je super, že doufám, že se nám daří. Je super, že teď máme i Davidovou zkušenost. Jo, takže můžete určitě očekávat nějaké produkty, jaké to ještě nevíme, ale určitě i nějaké vlastní pod značkou Hard Enduro Shop. Co nás teď čeká, když to máme hotové? Jdeme to naložit a půjdeme jezdit? Teď to naložíme, pak půjdeme spát a pak půjdeme jezdit. No určitě, kdyby vás něco zajímalo, tak nám napište dolů do komentáře a určitě ze Španělska vyjde ještě další video, takže bychom mohli zodpovědět nějaké otázky v dalším videu. Dave a jeho nový stroj. To je ta Ondřova voňavka nová. Voňavka. Nová přilba. Bohužel kvůli FIM homologaci budu potřebovat ještě jinou. Ale tahle zůstane tréninková, takže Apnestar M7. Pěkná přilba. Naposledy bohužel vypadá tak hezky. Tak co, jdeme jezdit? Jdeme jezdit. No to se tady čeká. Tyjo, to celé skvělé, že se v ní vidím. Ay, qué rico, rico. Camina. Como dice mi coro ahí. Juega, juega con el tumbao. Juega, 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 juega bonito, juega con el tumbao. Sabroso. Juega, juega bonito, juega con el tumbao. Sabroso. Dámy a pánové, abyste byli v obraze, tak teď dáváme nějaké jako fotky, aby se bylo na co dívat. A potom budeme hecovat Davida k tomu, aby udělal ty nejšílenější věci, co dokáže. Crash and show. Aby se taky bylo na co dívat. Máte se určitě na co těšit. Jo. David předvede nějaké šílenosti, co jen tak někde neuvidíte. Ale tady v tomhle videu ano. Jo.
já to dám ještě jednou, až to konečně nějak vypadá, protože furt se mi to nedaří dát do čista. Pěkná session. Kámo, dolů je to horší, než to vypadá. To věřím. Tak je tvrdé. A mi se mi vůbec nechtělo. Oh, yeah. Kámo, Problém? ne, co by... To se mi asi zdálo. Zdálo, že mi se přibrzdilo, víš? Aha. Předtím, tak jsem se mám trochu lekl, no. Jo. To by mělo Ale dobře to vypadalo, to bylo pěkný výjezd. high konsekvence. Zrovna jsme našli další sekci. Ale tady se bude muset uklízet. Není to všechno zadarmo, ale ta sekce vypadá dobře. A nebude to měkké? Bude, no, ale co mi zbývá? Počkej, ale zrovna ten bych potřeboval. Jde tam? Si myslím, bude ten na náskok, nebo to bude na ten? Já si myslím, že uděláš vůvu a tady jak on není úplně kolmý, takže to půjde. Souhlasím. To ten byl mě ještě sral, kdybych tu jel já. Mě by jako srali úplně všechny ty kameny. Jo, to každopádně. Že to je to nejhorší, co může být. To tě prostě rostou a pak se ani nesrovnáš, neuděláš nic. Jo. A Daveovi to v tomhle jde, on, jak kdyby ty kameny tu nebyly. Je to divné. Zkusíš to z první? Jasné. Tak pojď. Uvidíme. Další session na kamení. Další fixy na kameni, ale co bychom tady ještě vymňoukli? Jenom když tak si ladíme, že? Tady. Jo, jako vypadalo by to dobře. Ne? Necháme. Tak Zájmu, jo. Udržení sebe sama. Prezervace jezdce. A já myslím, že z téhle vytáhnout ten. To je pochopitelné. Nakupujte na Hard Enduro Shop s kodem DC62. Získáte tím 10% slevu. Podporu Davida. A podporu Davida a podporu tady 1739 kluků. To je ale krásný den, Andrew, že? Svítí sluníčko, je teplo. Co víc si přát? Krásný den v přírodě. A víte, co je teď za problém? Já tam nevylezu. Jako ten zbytek byl těžší než ten zub. Moc mi to nechce znova. Protože vím, co je jak to vyskočím. Já vím, že ty bys chtěla, abych to jel. Jo. To je úplně jasné. To je úplně vidím, jak se klepeš. Jo. Ale musíš, že to je taky. Tak jo. Tak jo. Tak máme jít první? Jo. Myslel jsem si to. Ale ne, že tady budeš stát. Ne, já to předám Andrewovi. Čekám tě tady nahoře, je tu moc hezky. Děkuju. Bych chtěl říct,
říct, že to nebylo vůbec v plánu, já jsem myslel, že si dělá šouvky. Ale jdu se na to podívat zblízka. To nepůjde. To nemá smysl. To je moc velký zub. Ono to nevypadá stydma, ale je to velká jak já. Takže zas tak velké ne, jako, ale... ale je to dost velké. Čekáme na Davida a jedem dál. Odpusťte Dankovi, že vám lhal a mě taky. Já jsem to zkusil aspoň najet. Ale Jo, bohužel. ne, to je prostě, je to nepříjemné, no. Jakože zbytečně si něco udělat. No, spíš bych rozmrdal motorku. Tak co, pokračujeme dál? Sypiš? Určitě. Tak jedem. Hledat nějaké další sekce. Pojedeme dolů, anebo pojedeme nahoru? Já si to už za chvilku bude končit. A už to zahne do toho lesa. Takže bychom jeli nahoru. Kráva. Já to musí dolů stejně jak to. Víš, to prostě je úplně jiný rozjezd. Nechceš to kolo potáhnout radši? Ať to nejde přes rejdy. To asi na té kameře nevypadá, ale je to fakt jako prutka. Jako brutální prutka. Viděl bych to něco jiného, ne? Asi jo, no. To bylo níž a níž. Teď totiž dostal ránu tady do toho boku. Ne, to prostě si nevybereš moc. Víš, že tu je ještě ten velký kámen v rozjezdu. Tady no. To je blbé. Já tam nechali už dinosaury. Takže to ne. To si myslím, že necháme být. Jako, víš co, já ho můžu si dát, já tam zase spadnu úplně stejně a zase jsem z toho dolů jak joudové. Protože to tě jakoby štáhne výš a pak se to trošku zlomí nahoře a tam prostě ztratíš trakci, sílu, všechno. Teď jsem se trošku, ale i tak teďka jsem dal trošku víc prava a to prostě stejně. Jedem dál. Nevidím v tom úplně cestu, no. Naštěstí je Dave vybavený kvalitní samolepkou na výfuk, takže to nebude mít vůbec dodřené. Pak to sundám a to jako nové. Ten výfuk, že jo?
udělat znova. Pak jsem to musel poslat hodně na zadek. Budu muset dotáhnout špice. Co, lázeš do toho? No. Já bych buď Dany, nebo ještě jednou to budeš chtít? Já, jako jak chce ti do toho, nechce tak jebat. Jestli ti do toho chce, tak to dám ještě zepředu. Jako bez nohy to si myslím nedám, jakože Jo. na jedničku to mám strach. A myslím si, že asi o moc lepší to nebude. Roka, vyřešeno. Jdem dál. Myslíš, že Danek najíždí tam to? Nevím, co dělá člověče. Myslím, že jo, že se na to šteluje. Můžu se podívat? Počkej, jo, můžem. A Kačko. Je to rovné v té trávě? Jo, tady jo, nesmíš najít do toho keříka. Jo. Takže Pecka, můžu vymýšlet. On to bude jezdit. Co, Dani, jdeš do toho? Já jsem ti to chtěl jenom ukázat. Co jsi mu to chtěl? Ukázat. Tady. Nice. Takže ten nic, Dani? No ani třeba asi. Jako je v pohodě. Jo. Dám kolečko, dám to ještě jednou, jo? Dobře. Že by to skočil až navrch, jo? Tak to by byl blázen. Ty tamhle, tohle taky, tohle skoč, tamhle taky. Jejda. Dej v nesnázích! Kdo to tak blbě zaparkoval za blbečka? Mám to uhnout s tím? Hard enduro! Když už jsem, tak všude. Víš, jako že tě nasedu, ani tam nejsem. Představoval jsem si, že to projedu trošičku elegantněji. Jakože to vyskočíš až nahoru úplně? Ne, to mě napadlo, že to zkusím, no. Jo? Já jsem myslel kolem té tvojí motorky. Jo. Tak to... Koník! Co? Ty krávo! To bylo hodně To husté. se mi líbilo, no. To vypadalo dobře. Jsem uchvácen. Myslíš, že to vyskočí? Jo, Uzavřem sázky? Dívám, zase bude nervy. Myslíš, že s tím nemám uhnout? jo, asi bys měl. Tam bude zavozat zase šak. To bylo hodně husté. Ty
Krávo. To je hezké. Tak se ti to líbí? Takhle se to má dělat. Ty to strašně na to kašleš, Ondřej. Dneska? Ano. Úplně. Ty nemáš ani kameru, kámo. Ty Tak kde se vybil telefon? Teď když mi bude někdo volat, tak se nedovolá. Co když mi dneska budou volat z té Evropy 2? Že jsem vyhrál. Jo, Ne, no. Impulzovi. Z Impulzu. Halo, tady Impulzovi. O to neřekneš stejně. No Řekl bys, hej, to tvrdíš ty. nemůžu to vědět. To tvrdíš ty. Tak zkuste Davidovi zavolat na číslo, které tady dáme. Jestli vám bude říkat, ale tady Impulzovi. Hele, tohle bylo hodně luxusní, to se mi líbí a tam bys mohl dát nějaký loop. Jako looping. Looping. Ano. Takže půjdeš nahoru. Tak na hůlu ze skály hodíš ji dolů tu motorku. Je přesně takhle nějak vypadá naše disciplína. Pěkné. Super. To je co? Co přesně ten No, já pocit? jsem říkal, jako když jedeš tyhle těžké pasáže, pak tam máš jako, když se ti něco projede, když se ti něco povede projet plynule, tak je to jako velký pocit uspokojení. Víš, jako To. že když máš třeba nějaký zoubek a pěkně ho vyskočíš hezky, víš, že jako fakt z toho potom máš radost. David. Ne, moc to můžeme zabalit. Teoreticky. To byl Davidův trénink celý? To byl trénink na video. Výběr Z toho těžkého. z toho těžkého. Hledali jsme hlouposti dneska. A něco jsme našli. Teda já kluci se na to úplně vykašlali. Ti do toho úplně hodili vidle. Dívám se na tebe, Ondřej. Kluci museli natáčet. Já jsem Danková pravá ruka, chvilku jsem měl telefon, který ještě držel. Ale pak se vybral. See you later. Tak a to by bylo všecko pro dnešní ježdění. Jezdili jsme od rána až skoro do večera. Myslím si, že kolik je, Ondro? 4 hodiny. Takže pěkně na motorce celý den. Já jsem si to užil. Dneska sice za kamerou, ale stálo to za to. Zase jsme se podívali na nějaké speciality od Davea, což stojí za to. Protože ač to na videu někdy nevypadá, tak ty věci jsou fakt jako pro mě třeba nejetelné, takže je to takové, je to fajn se na něco takového podívat. Takže tak, to by bylo asi všecko, co ty Dave, řekneš nám k tomu něco? Jo, dobrý to bylo. Natočili jsme nějaký materiál, skočili jsme nějaké zuby, nic jsme nerozbili, což je zásadní. A teď už se jenom připravovat na první mistrovství světa v Hard-enduru ve Francii. Těšíme se. Těšíme se. Tak jo, zase příště. Zase příště. Čau. Čau.